Titul, ano. Jo? Má poprvé. Teď má lopatu napádlo. Po kouskách to rozbíjat, po kouskách, malé. Já se pouštím, jo, ahoj kluci. Dobrý, já už nevím, si vratku. Ještě. A tam zajede jak hasič za lopatu. Co? Teď konc to tam zhruba. Ale poslední začítal s nějakýma videama pro mě. Ale jestli není tamhle pod tím. Ne, ten byl malý flek, ten to zvětšuje. Pádla jste nevzali, že jo? Ne, na co, na ledu. Chceš jet na výlet nebo co? Takový široký pádlo, že... Nevíš to tak, nebo to bude prdělý. Jako zásadní problém je to, že jste ztratil ten orientační bod, kde to bylo. Já bych jel dopředu, ještě ten flek. Já seš. Černýho kapa jsem tě viděl. Co má? Co ty? Já hrdě snival. Věk rovnou vypraný. Jo, jsme vyprat tam rytmí. Jak to má rozhodnutý běh od ledu? Tak tahej. Dobrý už. Běž do boku, nechoď dopředu, ať nerozlamíš tu lež do ten štav. Jo? No, vidíš to? To má od ledu roztržený, Joši. To ne, to je přestřelený. To je přestřelený. To je přestřelený běh.